Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Pixel Piracy a dost bylo tady mrcosení s pár piráty, dost bylo tady toho, čemu tady říkám Let's Play. Pořádně to rozjedeme, kde jsme to vůbec skončili, na nějakém ostrově sakra. Podíval jsem se na takovou tu užitečnou věc jménem internet a tam jsem si pár věcí přečetl. Ježíš, my jsme zase hladoví. O téhle hře, což už bylo taky, abych pravdu řekl, na čase, když já osobně to nemám moc rád, nerad si čtu takhle ty příručky a návody a vždycky člověk pak úplně změní pohled na tu hru, ta hra se v jeho očích pak totálně promění a je to jenom honba za tím nejlepším a to já zase nemám tolik rád, spíš si tu hru pořádně vychutnám a případně na některé ty věci přijdu sám, což mě daleko víc pak těší. Jak to, že má hlad, no to není hlad, to je kuchař, hlad je vlastně tady, sakra, blbnu. Bazilie zase má nízkou morálku, musíme zaplatit a ještě chvilku počkáme. No, takže jsem si podíval na nějaké věci a v některých ohledech jsem dělal drobné chybičky. Co tady máme? Asi potřebuji totiž nakoupit pár věcí. Skilly hlavně. Je dobré mít takhle do začátku toho uklízeče, což máme. Je dobré hlavně také mít kuchaře, což máme, pak dobré mít rybáře, což se teďka chystám asi udělat. Další věc, ty pavučiny, co se tady objevovaly, ty se objevují vždycky, když je na lodi tma, tohle. A ono to spawne pavouky, takže já udělám jednoduchou věc. Uděláme to takhle. A nebudeme zatím příliš dělat tmavých míst. Tak. Tady jsou příručky, tak si jdeme podívat. Co se tady děje? Kapitáne, dělej. Jo. Je hluboký hlas. Tak, důležitý pak je taky, to jsem nechtěl, důležitý je strašně si vybírat piráty s dobrýma vlastnostma. Jo, protože jakmile skončíte s posádkou, která má pitomý vlastnosti, tak jste na tom hodně špatně. Můžu něco prodat, protože no ten plate armor, tyjo, stojí 255 zlaťáků. A abych pravdu řekl, tak mě zas tak nezaujal. Jo, to je jen takový můj názor na to. Ale já bych mohl dát tomu, když už jsme tady. Protože tady ten Bazil má furt neustálý problémy s morálkou, tak bych mu mohl dát tyhle ty zrzavý fousy, tenhle plnovou, z který ano, jasně, gingerbread je perník nezazorový chleba, to jsem řekl kravinu. A takže mu dáme tyhle ty zrzavý fousy a ono mu to bude zvedat morálku, když bude útočit. Je docela fajn. Tak. Jo, by dobrý. No, teď. Potřebuji rybaření. Akorát já nebudu pak mít na to, abych mu zaplatil tu morálku. No, uvidíme. To je taky škoda, že nemůže člověk zaplatit jenom určitý obnos, aby to doplnilo morálku jenom třeba z půlky nebo tohle, aby si člověk mohl nastavit, jo. To bylo perfektní. Fishing, tady. Koupíme fishing, potřebujeme to už jako sůl, ale 173 můžeme ještě. Tady bylo geniální, kdyby tady byl u té morálky takový bar a mohl bych si posunout, že chci doplnit tolik a tolik morálky a zaplatil bych jenom určitou část peněz. To by bylo super. To je všechno. Dál, co jsem se dočetl, jdeme pryč. Co jsem se dočetl, tak je naprosto skvělý začínat pouze s lodí o rozměrech 3 dílky.
prostě se strašně malinkou lodičkou. A zase mi nadává mrcha. Tak jdeme všichni zpátky na palubu, vyplouváme. Mít strašně malinkou lodičku, takhle jenom ty tři dílky a tady ještě kousek a takhle. A pak při prvním jakoby nějakým setkání tu loď zajmout a tím získáte vlastně daleko víc těch kostiček na stavbu vašeho pak pořádného mocného korábu. Tak, co jsem tady chtěl udělat? No, tenhle, tomu to klesá neuvěřitelně rychle. Já nevím, co s ním. To jako, to mě bude stát peněz, tenhle parchant, to je neuvěřitelný. Rada pro vás, pro všechny, abstinenta nekupovat. Vůbec. To musím zaplatit, no. Co se dá dělat. A... no, teď komu? Rybaření dám Rolandovi, protože Bazilovi to dávat nebudu. Kdybychom se dostali do nějaký bitky a musel někoho obětovat, tak Bazil půjde jako první. Tak, 8. Dáme mu teda fishing. Proč to nemůže? On to nemůže. Co se děje? Jo, a já jsem vůl, nemůžu číst. 10 bodíků potřebuje. Sakryš. Ten má 14. Dá, je Bazil má 14. Teď je otázka, jestli můžeme mít vícero těch profesí. To jsem se nedočetl ještě. To bude úkol pro příště. Každopádně, pokud jo, tak Lilian nebude rybářka, protože uklízí hovna, tak to by rybařit a uklízet hovna, to nejde dohromady. Ona bude týdám variora nebo fightera, nebo co to tam je za ten za ten talent point, za ten skill. Tak, nevadí. No. A my jedeme dál. My potřebujeme ale hlavně Population 7, 1. A aktualizuje se to, že by se ty že by se ty ostrovy znovu zalidňovaly, to je taky zajímavé. Podíváme se. To by bylo hodně zajímavé, kdyby se znovu, když bych je vybil, tak kdyby se znovu zalidňovaly. No, je dost možný, že takový ty ostrovy, kde jsou ty tribal statue, hele, nemá nikdo level náhodou. Počkat, ne, ještě nemá Roland. Sakryš, já jsem to minulý díl vyplýtval, ty talent pointy. Tak co je to tady? A ty nejsou zase tak silný, ne? Co je to on z toho? Co je to tady nepíš? Hobo, to je bezdomovec. Ten nevypadá nějak agresivně asi. Má jenom 12 života. Co to mají? To jsou nějaký katlesy, nebo to jsou ty bonesworthy? Bonesword. Ale jdeme na ně. Nebudu se s nima už tady... To... Jdem na to. Tak, zapte ho všichni. Tak, výborně. Tyjo, to tady někdo schytal. Lilian to schytala. Pojďte do něj. Ty pojď... No, do toho jsem teda nechtěl, ale tak už budíš. Tak. Ou, tady se nám to nějak začalo mydlit trošku, nebo... Počka. Kdo nám to schytává? Bazil. Ne, ještě opravdu není čas ho obětovat. To ne. To se mi ještě nechce. Můžu ho doplnit tímhle. No, kdyby aspoň měl hlad, bych mu to doplnil. Tak já ho můžu poslat při nejhorším, jakože teďka třeba, zpátky. Jde pryč. Ou, kdo umřel? Nikdo z našich? Ne, dobrý. Z našich nikdo. Naši to tam přežívají. Docela v klidu. Wow, pohoda. To je nějaká světelkující truhlička. Paráda. Tak, všichni zpátky na palubu. To jsem zvědavý, co v ní bude.
A to je zase kapitánská čapka. Já je můžu vlastně už prodat asi, protože jich mám strašně moc. To je to looter's cap. Těch už mám dost. Tady jsou ještě nějaký prašule, je 22 zlatánku jenom, aspoň to nějakých víc, 20, výborně. No moc jsme to teda nedostali, abych pravdu řekl. Tak, má někdo level? Že třeba někdo jako Roland? Nemá. Parchante, vylevluj. Počkat, já mám možná nějaký zkušenosti, že? Nějaký takovýhle věci, které můžou... Nemám. Jak to, že nemám? Když jsem měl, neměl jsem takový ty... To už jsem asi použil, co? Takový ty Wolfclaw a tyhle ty blbosti. Já to nechci dávat Bazilovi. Bazil je moc drahý a když by měl někdo umřít, tak umře Bazil. Melee weapon. Dáme mu tomuhle. Tomu jsem ještě, zvedlo mu to damage o jedno, výborně. Ten dává s tím docela slušný pecky. Roland O'Hara. Tak, jak jsme na tom se zdravím? To se nám doplní. To se nám doplní. Takže world map. Jdeme dál. Tady jsme nebyli ještě. No tak jdeme tam. To je zajímavé, že jsme tam nebyli ještě. Takže jsme tam ještě nebyli. Proč jsme tam ještě nebyli? No samozřejmě jako bych se co nejradši dostal do takové fáze, kdy si koupíme... Vypadní paučino. Když si koupíme, že jo, nebo když si uděláme nějakou velkou loď a koupíme si kanóny, protože s tím může být docela už sranda. Co to tady je? Kraby? Ale co to mají za ty ikonky? To nechápu. Já si myslím, že se někdo zabil. Jo, a druhá věc, sakra, na to jsem úplně zapomněl, já potřebuji na to rybaření, ale on vylevloval. 12! No, jenže já potřebuji na rybaření rybářský prut, který mám. Hohoho, my si dneska zarybaříme. V dnešní epizodě si zarybaříme. A to nebude rybaření s tím Jakubem Wagnerem, to bude rybaření s doktorem Z. Banana tree, truhla, co je tohle, to jsou taky ty ústřice. Ta značka je nová, tu jsem ještě neviděl, tyjo. Takže jsou tady dva nepřátelé, nějaký domorodci, jo, jo. Mají jména, Tribal Cory a Tribal Gerald. A pak nějaký kraby, na který by bylo dobrý neútočit, abychom se zbytečně nedostávali do nějaký agresivní bitky. Takže to vezmeme takhle. A toho Bazila tam teda necháme. Tak. Výborně, chytli jsme je všechny. Teď hlavně nesmím klikat pravým tlačítkem, nebo mi tam vleze i Bazil. Tak. Všichni, no ten jde furt pomalu. Ta halpartna ho docela zpomaluje. Kopí, nebo co to vlastně má. Tak, jdeme na něj. Doufám, že nebude dávat nějaký pecky. On má tu taky to kopí. A takhle si ho tady dostaneme. Jak to vypadá se zdravím? Vypadá to v klidu. No, Lilian dostává na kokos. Tyjo, ten Roland než tam dojde. Lilian, mazej. Přenech to tady, kapitán taky trošku mazej. A slow motion. A vezmeme si tady banánky. Juhu, máme banánek a jenom jeden. To je zrada. To je zrada a wow, prachu. Jo. Whisky, máme whisky. Můžeme chlastat, kromě Bazila, který samozřejmě nechlastá. Tak, tady bojuji s tímhle. A vy dva chuligáni napadnete tady toho chudáka krabíka. A snad z něho něco spadne. Nespadlo, ale Lilian aspoň vylevlovala. A napadnete všechny tady krabíky. Tak, co tady kapitán zatím to tady rube. Ona z nich může spadnout perla, no, což by bylo docela fajn. Perla! Máme. Paráda. Ona stojí, myslím, že nějakých 135, 155, tak nějak. Hele, ještě jste nezabili tohodle, tak si ho taky zabijte. Tak šup. Jdeme na to. Musíme ho zabít. Zabít. Tak. A máme z toho výborně. To kapitán žije.
Perla z toho nevypadla asi. Nějak jsem si nevšiml. Zkusím ještě to banana tree, jestli náhodou z toho něco nepadne třeba. Že by se to mohlo dát na dvakrát. Ha ha ha, počkat, zajímavé. Už nic. Proč sem lezeš, ty blbouny, když tobě to vždycky trvá půl hodinu, než dolezeš zpátky. Ach jo, no. Takže... Dojdeme nakonec na loď. A... Tak šup. Ježíš, Rolande, to by to trvá. Víš co, Rolande, já to by dám zatím... Když si dám do Belháš teda, jo, tak ti dám, ne, dám ti tohle, wow, to mám věcí. Oyster shell z toho padlo, valuable item, to je výborně. Whisky dává jeden level up, jo, rum dává morálku, já myslím, že whisky taky, no, tak ne. Fishing, výborně. Tak, jdi tam a zarybaříme si. Ona by to měla rybařit, když jedete, ale kapitáne, vymej tu pavučinu, tak. Tak a dáme si rybářský prut. Tak Bazilovi dáme prut místo té zbraně. Wow, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Zkouším to poprvé. Ty, co tady mám všechno za zbraně? To budu se všechno prodat normálně. Budu prachatej asi. A i když oni stojí vlastně jenom 5, že jo. 5 zlatáků, to myslím, že stálo. No, necháme si Bone Blade určitě. Máme katlesy samý. A na katlesy prdím. Možná jeden si nechám, ale ostatní rozhodně vyhážu. Tolik jich nepotřebuju. Tak, a my se vydáme teda... Hele, už co to bylo? To jako rybaří? Nebo co? Ne, myslím, že rybaří při cestě. Takže jdeme... To je Danger 2. No, tam na Danger 2 se doporučovalo jezdit až tak nějak zhruba, jak má člověk... ty piráty trochu vylepšený a má koupený ty skilly, což já zatím nemám, takže na to asi prdím. A půjdu si... No jo, když já už ty jedničky mám prozkoumaný. To je nemilé. Population 1, tak není nějaký ostrov obnovený. Vypadá to, že se neobnovujou. Pojďme sem, třeba uvidíme, co je tady dál. Už jsem tam sice byl, ale už si to moc nepamatuju. A, hele, co, rybaří? A, máme rybu, že bychom měli rybu. Máme rybu. Ship setup. Food. Máme rybu, ale my jsme měli rybu už předtím, ale myslím, že jenom jednu, že jo. Nebyla jenom jedna předtím. Pam, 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 pam. Jak jsou na to všichni s hladem? Hlad v pohodě. Pohodě, Bazil, to už zase klesá morálka. Zatím dobrý, zatím v pohodě. Tak dělej šup, chyt nějakou rybu. Uvidíme, tak teď máme dvě, tak uvidíme, co bude příště. Co tady je? Tady nic není, tady už jsem byl, tady to všechno prázdný. A proč tam teda psali, že tam je jedna populace, když tady nikdo není? Tak nevadí, tak jdem dál. Piráti 2. Mně se k těm pirátům nechce, protože pak nemůžu jít zpátky. To bych si to musel znovu nahrát pak, no, tak uvidíme. Tak sem nebo sem? A tak jdem na to. A při nejhorším si to nahráme. A vrátíme se zpátky, no. Takže... Hele, Lil, jako... Sorry, ale že bys ty hovna... u toho jídla uklidila, to jako že tě nenapadne, nebo co? Ona neuklízí normálně, ona snad stávkuje. No, tak jdem na to, no. Co nás čeká? Co nás čeká? A teď je to v pohodě, tyjo, co blbnu? Protože oni jak to měnili, že jo, ty jak nahrávali, dávali nový peče, tak to docela trošku... pozměnili. No teď uklízíš. Teď, když jdeme bojovat. Je opravdu skvělý. Tak po těch pečích jako to trochu tak nějak zlehčili tu hru. A už to není tak hardcore, jako to bývalo. Hele, Bazil, teda Rolande.
Výborně. Wow, wow, co to je, co to je, co... To doufám, že to byla mrtvola a ne nějaká dobrá věc, kterou jsem právě teďka hodil do moře. Nepočkat. Hej, že vás tady zdržuji vždycky jako nějaká blbost. Má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 políček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Je to úplně stejný. Do háje. tak všichni zpátky na naši lodičku. A tu once tu vyplníme. Tak. Máme nějaký prachy. Prachu máme dost. Máme elixír, máme whisky. Tak jo, docela se mi to zalíbilo teďka. Co je to once to? Mount. Mount Animal. Oh, počkat, počkat, já můžu nasednout na zvíře a... Wow, to jsem... Plunder. Tak. Dostal jsem prachy, dostal jsem nějaký věci a... Můžeme dál. Tak a troufneme si na ty druhý dokonce. Počkat, tady jsou teda úplně další. To zase jakože úplně ne. Na tyhle teda... Jsou taky Danger 2, ale je to... To je co, tady ta logika, jakože to je dál od toho hlavního města, tak předpokládám, že čím dál od hlavního města, tím těžší to bude. I když je tam Danger 2, tak by to mohlo být těžší než tady tohle. No, jedno, jdem na ostrov, z toho můžem kdykoliv odjet. Z toho můžem kdykoliv odjet a bez boje a... Jo, počkat. Počkat. Tak. Tak a chytej ty, parchante. Tak, dělej. Kapitáne, odstraň tu pavučinu. Ale morálka klesá. Budeme muset zase do města. Ještě aby ne, protože... Máme spoustu věcí. Máme spoustu věcí. Za to... Au. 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 Nope. Nope. Ne, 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 ne. Jdeme pryč. Jdeme pryč, jdeme sem. Tak na ten ostrov ještě opravdu ne. Ty ostrovy jsou daleko těžší než ty námořní setkání. Počkej, jak je to s tou morálkou? A je docela nuda teďka, co ta epizoda, kdy furt tady překlikávám, koukám na tohle. To je taky takový zvláštní, že člověk mu platí 163 zlatáků kdykoliv, jo. I když mu chybí tady takhle tenhle kousek, i když mu chybí tady tři čtvrtě. To je přijde jaký podivný. Já jsem chtěl použít, já mám nějaký tým mé, jú, kolik jich mám těch věcí tady, pitomejch, ty bláho. Tohle, tohle potřebuji víc. Tak, vylepšíme zbraně, zkusíme. A, výborně, má damage 5. Kapitánovi, on má tu Falcon Blade. To možná brzo budu muset dávat něco lepšího. No, výborně. A myslím, že ta Bone Blade by byla lepší pro něj asi. Učkej, Lilian, ještě jsem chtěl tady vylepšit. No, za to má blbý teda hodně. Nic. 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 Kurně, Lilian, ty jsi úplně neschopná. Můžeš jenom nadávat. Jenom nadávat. Tak ještě jednou. Aha. Neschopná baba. Hele, ryba. Že jo. Že tam byla ryba. Jo, máme rybu. Začínáme být soběstační. Teď budeme muset kupovat pitomí melouny. A tím ušetříme. Ušetříme docela dost peněz na tom. Tak jdeme na to. Snad tam budou zase jenom dva. Jasně. A jsou tady tři. Což... A čtyři. Jasně, oni se rozdvojili. Čtyři. No, teď by se hodil kanón. Teď by se hodilo to tam napálit. Nemáme. Máme něco lepšího. Nemáme něco, co bych tam mohl třeba, nevím, hodit? Jakou bombu? Bomba byla vždycky akorát na toho piráta, že když zemře, tak vybuchne a vezme sebou ostatní. No, nemáme. Ty by bylo ale nemilé docela umřít. To by bylo hodně nemilé. Morálka klesá, oni budou mít lepší, když budou mít morálku naplno, co? Jdeme na to! Ježišmarja, ten tam jede sám. Ten tam jel sám. To je hrozný.
Naštěstí ty se do toho nějak nezapojujou teďka, nechali toho svýho kámoše teda na pospas. A chudák, to schytal. Hele, všichni na jednoho, taká férovka. Tak, výborně. To jsou tady nějací piráti začátečníci. Teda ještě větší začátečníci než jsme my. My jsme potkali teda... Ježíš, on má prut. On je tam mlátí tím prutem, to je... Ach jo. Tak. Jo, jako musím říct, že jsme docela drsní, jo. Jsme fakt maséři. Zase loď bude stejně velká. Hele, to je nějaká... To bude pořádná truhla. Hele, knížka, co tam je? Perry Basics. To je jako vykrývání těch úderů a útoků. Proč nemůžu tady vzít? Můžu. Tak, tohle jako můžu vzít to jídlo? Nemůžu vzít, co? A to jídlo jako... To je vlastně to ovoce, že jo? To je vlastně to ovoce. Food. Jo, to je ovoce. Tady je toho jídla nějak hodně na té palubě, takže mám nějaký pocit, že bude lepší zajmout tuhle loď. Pojďte sem. Ty držkata, pirátko, platinová. Dělej, tak. Capture. Tak. Bude tam to žrádlo? Jo. Hele, vaří. Tak to je úlovek, to je paráda a my konečně začínáme téhle hře trošku rozumět. Už bylo na čase v nějakým 9. dílu Let's Play. A myslím, že se nám zatím docela daří a tak nějak se blížíme k lepším zítřkům téhle hry. Dáváme si piráty celá a... Pojedeme do města a já tam pojedu sám, my se tam objevíme až v příští epizodě, takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se příště, tak čau.